Ty vole, lupa, 300%. No, já to opravit neumím, chápeš to? No neumím to opravit, Vendelíne. Oprav to, vrať to zpátky. Jak? Jak to mám opravit? No řekni mi to. No tak mi to oprav. No. Takhle se k tomu hezky postav a oprav mi to tady, no. Když mi to tady takhle rozbil, no tak mi to oprach, no. No. Řekni, ti říkám, oprav mi to. Oprav mi to. Tak tím to opravíš určitě. Myslíš, že to bude kabelem? Tady ti to píše, akci opakujte. Hele, počkej, tady je lupa, já ti to zmenším, jo, ukaž. Já nevím, jestli to tak, počkej. No 300% zvětšení, no to asi nebude ono, že jo. Počkej. Počkej, já tady dám kříže.